Atmosféra byla naprosto úžasná. Já jsem to upřímně nečekal, protože to byl festival různých žánrů a přišlo mi, že vlastně byli jsme jediná elektronická hudba, takže to bylo, o to bylo zajímavější, že vlastně lidi to přijali, řekl bych, dobře. Kapely byly fajn a malej Péťa velice překvapil příjemným rapem. Přijeli skvělí lidi, skvělý kapely, bylo skvělý počasí a policajti přijeli jenom jednou, takže se těšíme na příští rok. Já jsem spoustu Ilzána. Mně se líbila Zelňačka a Chillzone se mi líbila hodně. No tak nejvíc mě asi zaujal Honzule. To bylo takový pohodičkový. Jsme samozřejmě rádi, že na tomhle festivalu můžeme přivítat i spoustu dětí. Snažíme se vždycky dělat children friendly prostě festivaly a je tady pro ně vždycky bohatý program a baví nás to. Nálada byla skvělá, takže to předčilo všechny naše očekávání a těšíme se na další ročník.